Byl štědrý večer a já seděl v hostinci. Nikdy jsem nebyl zažil slavnosti té v kruhu rodinném. Nelitoval jsem však nikdy toho. Snad proto, že jsem toho vůbec nikdy nebyl seznal. Už dítěti byla mě krásná a poetická slavnost ta lhostejná. Já neměl nikdy příčiny, abych se na její příchod těšil, abych minulé litoval. Okolnosti v naší domácnosti nedovolovaly v den ten změny. Ryby jsem znal toliko z trhu, na kterém jsem dlouhé hodiny stával a na šplouchání mořených těch němých a tajemných zvířat se díval. Vánočních stromků seznal jsem toliko okny v bytech cizích, právě tak, jakž to novelisté až k omrzení krásně a často popisujou. Nemohu ani říci, že bych byl zvláštní nepokoj cítil, že já sám těch věcí nepožívám, byl jsem dítě zvláštní povahy. Povahy takové, jaká se u dětí zatvrzelostí, u dospělých rezignací nazývá. Byla to zatvrzelost, jakou mívá žebračka, která stojí po celý den v zimě a mrazu, vidí skvosty a slyší nádheru šustit kolem sebe a nezávidí ničeho a nikomu. V den nadzmíněný mě ale bylo přece krušno. V celém velkém hostinci prázdno a ticho. Sám jsem seděl u stolu svého, zadumán a zamyšlen, a vzdálený dlouhý stůl, kolem něhož sklepníci pospolu večeřili a živě se bavili, nevyrušoval mne zdumání mého. Ano, tvořil spíše ještě fólii ku zvláštnímu mému naladění. Přicházel jsem si jakoby opuštěn od celého světa. Jako bych jediného přítele neměl, který by při slavnosti rodinné nenaleznul lepších přátel nade mne, jako by jediného srdce nebylo na tom širém světě, které by ke mně přituliti, se mnou se v rozechvění radovati mohlo. Podobal jsem se sám sobě, že jsem chladným ledem, při němž se každý mrazem nemile zachvěti, jehož urážlivé lhostejnosti se každý báti musí. Moji známí přítelé jsem nemohl, nesměl a nechtěl říci. Zajisté byli nyní dle svého způsobu blaženi, bavili se svými a zajisté si nikdo, pranikdo na mne nevzpomněl. Při své zarputilosti ovšem jsem necítil bolu přílišného, bylo mi ale přece krušno. Zadíval jsem se do třaskavého, plamenou květinou šlehajícího plynu. Konečně mi přecházel světlem zrak, oko se odvrátilo. A tu teprve pozoruju, že nejsem přece samojediný v hostinci, že u protějšího stolu sedí ještě kdosi, na něhož jsem byl zcela zapomněl. Seděl zde s hlavou na stůl položenou, seděl tak, již když jsem byl přišel. Na svou otázku ku sklepníkovi, kdo by to byl, obdržel jsem k dalším otázkám málo pobádající odpověď. Nějaký opilý. Všiml jsem sobě nyní šatu jeho. Byl chudobný. A opět jsem se zadumal a díval upřeně, avšak bezúčelně na spící osobu. Náhle jakoby perem vymrštěn vzchopil se muž se stolu a obrátil obličej plně k světlu. Pravou rukou sáhl rychle k očím. Po tvářích hřinuly se slzy. Ten zajisté není opilý a je-li právě dnes. Bůh ví, proč že je, myslím sobě a hledám v tváři jeho stopy, zdaž jsem ho již někde nebyl dříve spatřil. Obličej nebyl mužně krásný, měl ale zjevný ráz mužného utrpení. Hluboké rýhy prorývaly čelo a tváře na důkaz, že muž ten, ač teprve asi čtyřicátník, kráčel přemnohou již hrbolatou cestou. V tom spozoruju, že i jeho oko, posud slzou omžené, udiveně na mne pohlíží. Viděl jsem, že jest mu pátravý můj zrak nemilým, snad urážlivým. Promluvil jsem. Služebník, pane. A proč? A proč ne? Slavíte štědrý večer jako já. Zdá se, že nám stejně uštědřuje. Nemáte nejspíš také žádného přátelského kruhu, kde byste... Potom já se nikoho neptám. Pravdu máš. Zdá se, že jsem pána urazil. Inu, mladá krev nesnese ještě hrubiánství. Dovolte, pane. I dovolím.
Jen mě řekněte, co chcete. Vím to, jak bývá mladému člověku, když sedí o štědrý večer v cizím hostinci, kde to vypadá jako v kryptě, kde sedí dva nebo tři lidé vzdálení v koutech, kde každý mlčí, jako by zítřejší den měl být dnem samovražd. Tu bývá ousko kolem srdce i starým hlupákům. A nedivil bych se mladým, kdyby náhle vytáhli z kapsy dvě nebo tři třídlové svíčičky a před sebou je rozsvítili. Vstal, vzal svou sklenici skoro již vyprázdněnou a posadil se vedle mne. Inu, je to pravda. Nelze upírat, že má štědrý večer mnoho poezie do sebe. Chtěj, nechtěj, vzpírej se třeba. V den ten opanuje tě jako nikdy jindy do roka slavnostní cit, nazval bych jej citem zkrátka slunečně jasným. Hemžení lidstva, všeobecné přípravy, zářící zraky poskakujících zvědavých dětí, vše to přivádí i toho na jiné myšlenky, kdo se sám při slavnosti co dítě nikdy nezúčastňoval. U boháčů i u nádeníků je radost v dětských srdcích rozhoštěna, ale i dorostlému jest v den ten, jako by ho oblétali co prášky v slunečním paprsku samý malí andílkové s voskovými tvářičkami, s tou bavlněnou vlásenkou a odchlípnutým, chvějícím se pozlátkem. Zdá se mu, jako by veškerým vzduchem hučelo mocné, velebné glória, dojemné jako zvuky Eolovy harfy, v mohutné harmonii tónů nejvyšších, s tóny netušeně hlubokými, jakoby nebeský chorál v Beethovenově snu. Udiven zíral jsem v jeho obličej. Oči měl napolo sevřeny, na tvářích lehký plamen. Pak ovšem, když si člověk večer samoten zasedne do hostince a štědrovečerní radosti sobě vyměří podle cen jídelního lístku, pak ovšem nepůjdete ještě, pane. Mohl byste mě snad kousek doprovodit? Nebojte se, nepřijdete ke slovu. Šli jsme. Venku se chumelil sníh. Den štědrého večera ztrácí mnoho, když není den jasný a večer metelice. Chvilku jsme kráčeli mlčky vedle sebe. Šel jsem směrem, kterým neznámý druh zamířil. Vaše tvář je mě známa, pane? Známa? Možno. Lidé stejných osudů mívají v tvářích mnohou podobnost. Vaše otázka byla ale jiná, chtěl jste vlastně vědět, kdo jsem. Možno. Proč bych vám to neřekl? Chudoba, že není hanbou, ne? Říkají to sice. Vidíme ale i u těch, kteří na vlhké slámě místo v kolébce matkami konejšení bývali, kteří bídu svou mají zanutnou osudem předurčenou a oni ani pro ni samu nepřemýšlejí, že se naskytnou okamžiky, kdy hadrem nebo nějakou morální záplatou nuzotu svou přikrývají. Odkud by bylo také toho bídného podlízání? Řeknu vám to zkrátka. Čím jsem? Žebrákem jsem. A čím jsem byl? Půl milionářem sice ne, ale před značným bohatcem. Měl jste někdy několik set tisíc? Bohužel neměl. A já bohužel měl. Nedbalost to byla, nebo velkopanskost, nebo hlupství. Nazývejte to, jak chcete, co mne zbavilo jmění. Byl jsem velkokupcem. A nezbývalo vám nejspíš jako mnohým jiným neštěstí přátel a příbuzných. Totiž příbuzenstvo mě neumřelo zároveň s mým zlatem.
ale přátelstvo. Ostatně jsem se nikoho neprosil. Jednou ještě jsem měl tak trochu naděje, že zase zbohatnu. Bývá to tak. Uzdravující se důvěřuje sobě více, než síly stačí, a stane se recidivním, skápne docela. Stal jsem se pak a zůstal jsem již žebrákem, pyšnějším než benátský schudlý šlechtic Lazar. Škoda, že jsem neschudl zároveň na duchu. Pokud bylo peněz, bylo pyšné hlupství, když bylo po nich, nastala hloupá pýcha. Zároveň ale přemýšlení. To přemýšlení. Jednou jsem četl, že je to hloupé, velmi hloupé, když bohatými jsou pouze bohatci. Proč prý není také chudý bohat? Přemýšlel jsem o tom, buď je to nesmysl, nebo nemám já více zdravých smyslů. Nepřemýšlel jste o tom nikdy? Postavil se přede mne. Byli jsme již prošli několika lidopustými úzkými uličkami a stáli jsme právě před dveřmi starobylé jaké z budovy. Z dálky duněly a blížily se odměřené pádné kruky noční hlídky. Bydlím zde. Když jste šel již tak daleko, mohl byste se podívat ke mně. Proč ne? Vedl mne za ruku. Šlo to přes schody, chodby a zase schody. Vrzly dveře. Nepotřebuju zámku, jak vidíte. Stůjte, já rozsvítím. Rozžehl svíci nastrčenou ve svrchní části láhve. Ohlížet se nepotřebujete. Neviděl byste ničeho. Postavil svíci na zem. Byli jsme na půdě. Vikýř byl zabedněn, v koutě ležela sláma, o nářadí ani pomyšlení. Bylo mě poněkud ousko. Chceme-li sedět, sedněm na slámu. Usedli jsme. Nehorázné hlupství. Nedovedl jsem citům zabránit, byl bych věru nemyslil, že tlachat budu. Ještě něco, když už jsem v tom. Když jsem schudl, zamiloval jsem se. Chud a milovat. Bohatou milovat. Neboští Kotzebue, jejíž Sand snad jen proto zavraždil, že špatné tragédie dělal, napsal kdesi, že jest zamilovaný chudák svatebním hostem bez svátečního šatu, jenž se ani do dveří nepustí. No, mne také vyhodili ze dveří. Počal jako dítě vzlikat a plakat. Vzal jsem ho za ruku. On mě s pláčem klesl na prsa. Zítra se slaví narozeniny mé dávno provdané lásky. Budou hodovat. Já budu hlady mřít. Bylo mě ho nevýslovně líto. Směl bych vám maličkostí pro okamžik pomoci. Ne, ne, ne. Za žádný peníz ne. Já nevydělávám vypravováním své bídy. Prosím, jděte, jděte. Jděte již. Přijďte opět, liboli. Nebo se někde náhodou uvidíme. Teď ale jděte. Skoro násilně mne pozdvihl, zhasil svíci, uchopil se křečovitě mé ruky a táhl mne tak rychle přes schody za sebou, že jsem se až pádu obával. Otevřel domovní dveře. S Bohem. A již rachotil klíč zase za mnou. Prohlídl jsem sobě dobře dům a kráčel pak volně ulicí nazpět. Chumelice byla přestala. Když jsem byl došel až na roh, slyšel jsem v dálce za sebou opět odvírání dveří. Obrátím se, tam vzadu kmitla se září svítilny černá mužská postava. Nebylo pochybnosti. Nešťastník hleděl sobě ulehčit v zimní noci. Přišel domů, pohřešil jsem tobolku a hodinky. Nemohl jsem více usnout. Konal jsem psychologická studia.
Všechno pozdější pátrání bylo marné. V domě onom nebydlel nikdo mému neznámému podobný. Půdy oné neužíval již dávno nikdo a nalezli tam pouze starou rozcuchanou slámu a oharek v rozbité lávě.